Enkových vozů v druhé polovině 90. let skutečně v mnoha případech královala tomu svojí Fiestou R1. Takže opět vůz takzvaně R1B. Dělal si ho se nám tak trochu na poslední chvíli, protože má takové vysoké startovní číslo. No a střídají. Thank you.
S Vladimírem Limenským dokázali s Fordem Fiesta R1 vybojovat nejenom 47. místo absolutně, ale především stříbrnou pozici v kategorii nebo ve třídě 9. Miroslav Kalina, Vladimír Limenský v té třídě, kde vlastně, za které už vystoupili vlastně Hondy Civic VTI do třídy 15, tak se trošku uvolnil prostor pro ty R1. Mistr republiky ve třídě 9 po těch třech závodech, tak doufáme, že přijede i na ten čtvrtý. Budeme se na to každopádně moc těšit.